Jak jsem předpovídal před 14 dníma, tak se tak opravdu stalo. A další díl Call of Duty ponese název Call of Duty Black Ops 6. V tomhle videu se ale podíváme na Call of Duty Black Ops 3 a koukneme se na to, který prvky z té hry zestárly dobře nebo naopak vůbec a jestli se dneska vůbec ještě hra dá hrát. Jenže takový trošku menší problém a to ten, že u Call of Duty Black Ops 3 konkrétně na Xboxu úplně nefunguje matchmaking, jak si můžeme sami ukázat. Já dám Team Deathmatch, který by měl hrát 78% lidí a uvidíte, že mi to nenajde ani jednu hru. Jestli jste pravda, že na PS4 vlastně ten problém není a nevím proč na Xboxu je, ale prostě matchmaking tady nefunguje, jak se sami můžeme za chvilku ukázat, že mi to nenajde naprosto vůbec žádnou lobby, najde mi to prostě nějakou random mapu a bude mi to hledat hry. Uvidíte za chvilku, že to tak opravdu bude. Čím byla Black Ops 3 ale taky revoluční nebo unikátní, tak bylo to, že vlastně do Black Ops 3 přidávali zbraně, ale jenom formou lootboxu. Takže vy jste si tady mohli koupit třeba Rare Supply Drop a měli jste třeba asi 1,5% šanci, že vám z toho spadne nová zbraň. Jak asi sami víte i z novějších dílů Call of Duty, jakmile přidají nějakou novou zbraň, je to neskutečně OP, ta zbraň není vyvážená, prostě je to bullshit. Vždycky nový zbraně jsou nejsilnější ze hry, automaticky. No a to platilo už v době Black Ops 3, takže to v tu dobu bylo poměrně dost pay to win Call of Duty, ale vlastně když tu hru nějakým způsobem jako člověk hrál, tak měl v podstatě jako všechny DLCčkový zbraně. Já mám asi jenom nějaký 100 něco level, mám 198 level, což jako není úplně nejvíc, ale mám jako všechny DLCčkový zbraně. MX Garand, Fama, Peacekeeper, Basilisk, Galil, KNko. Je pravda, že M16 nemám a M14 nemám, tak to je pravda, že to nemám vůbec. SMGčka tuším, že mám taky všechny. Sten všechno. Brokovnice, tam mi teda chybí jedna. Kulomet mi teda chybí taky jeden, OK. Sniperka taky jedna, dvě dokonce. Ale co paradoxně mám úplně všechny, tak jsou úplně všechny meléčka. Úplně všechny meléčka ze hry. Úplně totálně všechny, co si vybavíte, tak tady prostě mám. Což jako je ten největší paradox, že já mám úplně všechny zbraně ze hry, co se týče melee kategorie. Special nemám, jedna mi chybí, launcher jeden mi chybí, pistolky tady mám všechny, ale tam přidali asi jen dvě. Takže jo, takže ty zbraně, co jsem jako přidávali, nebyly úplně nejlepší. No a jelikož ten matchmaking tady v podstatě vůbec nefunguje, zase upozorňuji, že to na Xboxu, teda mně osobně to naprosto vůbec nefunguje, tak to tady vlastně lidi řeší trošku jiným způsobem. A to tak, že dáte socials, dáte si tady nějakou grupu, to je úplně jedno, jo, ty názvy nejsou úplně jako ideální, ale vpravo dole máte, kolik lidí to hraje v té grupě a kolik to má členů. Takže si rozklikneme tu první. A jakmile se dáme roster, takže kolik lidí to vlastně hraje a kdo co hraje, tak je možný, že ta hra spadne. Ale pokud ne, tak my budeme schopni se někoho napojit, kdo už je v mluťáku a normálně hraje. Takže uvidíme. Jo, já jsem byl moc rychlej, Každopádně se vám ozvu radši, až se napojím do nějaký hry a budu moc reálně hrát. Já už jsem to chtěl zdát upřímně. A už jsem zapínal boty, už jsem připravoval natáčení, že budu hrát proti botům a kašlu na to. Nakonec jsem dostal pozvánku do hry, která sice nefungovala, ale řekl jsem si OK, tak ještě jednou to zkusím. A nakonec se mi to opravdu povedlo a po půl hodině hledání lobby a neustálého padání hry, tak jsem konečně někde, kde se budu moct zahrát Black Ops 3 po strašně dlouhé době, teda aspoň minimálně klasický mulťák. Ani nevím, co tam mám za klasy, ani nevím, co tam mám za striky. Ale prostě jdeme hrát a jelikož to strašně dlouho načítá ta Black Ops 3 a vždycky strašně dlouho načítala, tak se sama uvidím až ve hře. Tak jo, co se týče zbraně, tak si asi dáme, já tady mám celkem zajímavý klasy. Dáme si KNko, to je taková asi moje nejoblíbenější zbraň z Black Ops 3, v podstatě takový AKčko, akorát trošku jiný. A jako specialistu tak používám Nomáda, kterýho jsem vlastně používal vždycky a celou dobu. A přijde mi i jako nejlepší specialista. Jak jste si asi mohli všimnout, tak Black Ops 3 je vlastně jedno z těch Call of Duty, kde jsou jetpacky, volorany
a všechny tyhle ty zábavné věci a upřímně, ta Black Ops 3 to dělá ze všech naprosto nejlíp. Ze všech dílů Call of Duty, který měli jetpacky, takže Advanced Warfare, Infinite Warfare a Black Ops 3, tak to Black Ops 3 dělá naprosto nejlíp. Infinite Warfare vlastně akorát okopírovalo Black Ops 3 a ta hra samotná nebyla moc dobrá, nebo spíš skoro vůbec. Každopádně kromě jetpacků, tak tady ta hra vlastně Black Ops 3 byla trošku i unikátní i v x dalších věcech. A to v tom, že tuhletu kamufláž, kterou vidíte, tuhletu pohyblivou, kterou mám na zbrani, tak jsem si nekoupil, tu jsem prostě dostal z beden. I zde pravda, jak už jsem říkal před chvilkou, tak ty bedny tady nejsou úplně jako ideální, ale tyhle ty skiny a tyhle ty jako kosmetické věci, tak jste mohli dostávat celá zdarma a ty věci byly poměrně dost pěkný. Je to asi pravda, že teď jsem si nezvolil úplně jako nejkrásnější kamufláž z hry, to jako uznávám. Ale furt je to nějakým způsobem jako v pohodě. Furt by tady ta kamufláž dneska, tady ta pohyblivá kamufláž na zbraň, stála několik stovek korun, bych si dovolil říct. Tak, dáme se specialisty. Vlastně Black Ops 3 byla i zároveň první Call of Duty, který mělo specialisty, takže vy vlastně jste mohli teoreticky někoho zabít v podstatě jako úplně zadarmo, když to řeknu. Tak, UAVčko. Jasně, chlapci půjdou odsud. Dobrý, tak už nic, ale furt tady máš spawn, že jo? No jasně. Tak, hive kill, pěkný, za chvilku Hellstorm. Pojď mi. Aha, dobrý, spawn je obrácený, nevadí. Upřímně ani si neukážete představit, jak jsem strašně rád, že konečně zase hraju Black Ops 3. Jako já můžu hrát Black Ops 3 na PlayStationu, to jako určitě jo, jenže jde o to, že já prostě na tom PlayStationu nemám všechny ty zbraně, všechny ty odemčené věci, co mám tady na Xboxu, takže jako jo, je to sice hezký, že to můžu hrát, ale když tam nemám nic, tak je mi to tak trošku jako k ničemu, nebo úplně jako nemám moc touhu to hrát na tom PSku. Jako co Black Ops 3 taky dělala strašně dobře, tak jsou killstreaky, teda scorestreaky, abych byl konkrétní. Ty scorestreaky opět tady fakt jako něco dělají, jsou opravdu jako silný a třeba ten raid, co teď schválně mám, tak schválně jo. Proti nám je 5 lidí, zapnu to a kolik mi to dá killů, jsem schválně zvědavý. Oni pravděpodobně budou všichni schovaný v baráku stejně, ale jestli ne, tak jsem schválně zvědavý, kolik mi to dá killů. A koukám, že mi to někdo sestřeluje na mapě, takže to taky není úplně ideální. Okej, dva killy zatím. To je všechno? Ne, dobrý, ono to lítá ze strany na stranu, jasně. Tři killy. Tři killy jenom. OK, no dobře, tak mi to dalo 3 killy, což jako není úplně jako nejkrásnější ukázka toho, že ten killstreak je opravdu k něčemu. Ale nevadí, většinou jako to dává třeba 5, 6, 7 úplně jako s klidem. Teď z nějakého důvodu je možná taky možný, že to je kvůli té odezvě. To jako úplně nezafungovalo. 8 killů, teď mi to ještě zničili. Takže raid mi dal 8 killů a to je killstreak, který stojí asi, já nevím, nějakých 1200 bodů. Není nějak extra moc, ale dávám prostě 8 killů úplně s přehledem. A to je právě něco, co na Call of Duty Black Ops 3 mám opravdu rád, že ty killstreaky opravdu něco dělají. Že to není, že to zapnete a jste rádi, že nám to dá 2 killy. Ne, prostě to zapnete a dá nám to třeba 8 killů úplně v pohodě. To je něco, co je prostě na té Black Ops 3 strašně boží. Zároveň ten movement, ačkoliv pro spoustu lidí ty jetpacky si naprostá blbost a já tomu rozumím, tak mi se to jako taky celkem líbí, jako je to něco novýho, neříkám, že to musím v každém díle, ale nevadíme to a určitě jako pár dalších třeba dílů Call of Duty v budoucnu bych klidně jako měl rád zase, aby byly jetpacky, jako proč ne, za mě je to fajn, za mě to jako je hezký obohacení, třeba Warzone by byl fajn s jetpackama. Winner Circle by se mohl určitě vrátit, to bych byl hrozně rád, by vrátili do Black Ops jako šestky.
Jo, že tady máte nějaký emoty, kraviny, ale prostě je to fajn. Pro Activision by to zase byla další možnost, jak prodávat nějaký emoty, skiny a kraviny. Protože tady aspoň, když máte nějaký skin, tak ho vidíte na konci. Takže to je super. A proč taky mám Black Ops 3 hrozně rád, tak jsou mapy. V podstatě Black Ops 3 nemá vyloženě žádnou špatnou mapu. Když se teda nebavím o dvou výjimkách, ale to jsou v podstatě jen výjimky potvrzující pravidlo. Jinak vlastně neexistuje, aby Black Ops 3 měla nějakou vyloženě špatnou mapu. Což dneska úplně tak jako nefunguje, dneska vyjde Call of Duty a v podstatě jste rádi, že máte tři dobrý mapy, které tak nějak ujdou, zbytek je totální odpad. Což v roce 2015, když vyšla Black Ops 3, v podstatě vůbec tak nebylo. Minulou hru jsme hráli s KNKem, což je taková specifická a ikonická zbraň, teda aspoň za mě pro Black Ops 3. Teď si dáme DLCčkovou zbraň a to PPSH, která jako je na Nuketownu trošku víc OP, než by asi možná měla být, ale hej, mě to s ní strašně baví. Jako s touto zbraní mám na Black Ops 3 nahráno úplně jako neskutečně moc. A jak můžete vidět, tak ona je jako trošku OP, jako já neříkám, že není. Jako je poměrně dost, ale je sakra zábava s ní rád. Má v podstatě jako nulový recoil na to, jaký má fire rate, na to, kolik má nábojů a jaký má damage. Tak v podstatě nekope, anebo jako kope, ale má jako hrozně jednoduchý ten recoil pattern. Takže vy se s tím jako fakt hrozně rychle naučíte to ovládat, ten recoil. Jako je strašně těžký hrát proti nováčkům, protože tady máme nějaký týpky, co mají 7. level, 15. level. A je to hrozně těžký, a to z toho důvodu, že oni používají flashbangy, granáty a semtexy. Já v podstatě nemám vůbec nastavený klasy proti takovým lidem, protože to prostě v té době nikdo nepoužíval. Jako, když už, tak se používala C4, shock charge, no, dobře. Jako se nám ukazoval minulou hru, tak to jako jo, ale to jako je všechno. Žádný granát, žádný semtex, nic takovýho prostě neexistovalo. Prostě jste všechno naházeli do klás a nazdar. Takže jo, já si myslím, že by určitě jako bylo na čase udělat nějaký zase další Call of Duty, kde budou jetpacky, warrany, klidně i ty specialisty zase, proč by ne, jako určitě by to mohlo být zajímavý. Nějakým jako novodobějším zase podání. Jako je jasný, že Black Ops 6 taková nebude, Black Ops 6 prostě má být z roku 2000, takže tam jako pro nějaký jetpacky a tyhle ty jako věci není vůbec místo, to jako je naprosto jasný. Ale myslím si, že třeba za 2 roky by klidně jako něco takového mohli udělat. Ono se jako původně plánovalo, že bude Advanced Warfare jako 2, ale bůh ví, kdy to bude. Bude pro mě za hodně, hodně dlouho. A co bych 100% rád viděl, aby se vrátilo do Black Ops 6, tak je klasický pick ten systém, jak můžete vidět tady. Máte prostě 10 bodů a podle toho si můžete vytvořit klásu. Takže dáte si třeba tuhletu klásu, máte tady klasickou primární zbraň s 2 attachmentama. Nějaký lethal, nějaký tactical, takže buď to semtex a granát, molotov, cokoliv s flashem a tak dále. A k tomu nějaký perky. Nebo to můžete udělat tak, že dáte si víc attachmentů, tím pádem nebudete mít sekundárku, ani vlastně granáty, ani shock charge, ani nic takového. Nebo můžete mít čistě zbraň, kde budete mít 5 attachmentů, žádný perky, nic. A tak dále. Prostě abyste vy si mohli vybrat, co v té kláse budete mít a jak si ji postavíte. Protože já bych strašně rád někdy udělal to, abych prostě zahodil sekundárku, zahodil granáty a flashbangy a dal tam třeba víc perků nebo víc attachmentů. No dobře, víc attachmentů dneska ne, protože dneska už máte na zbraně 50 attachmentů v podstatě for free. Ale jako minimálně, co se týče těch perků, tak tam bych určitě rád viděl zase zpátky pick ten systém, protože si myslím, že prostě byl jako super. Bohužel co se týče gameplay, tak vám to už moc neukážu, protože se mi nepodařilo najít žádnou jinou hru, kde bych neměl prostě 150 ping. A je pravda, že v takovém pingu se úplně jako moc dobře hrát nedá. Každopádně bych vám chtěl ukázat ale ještě jednu věc, která Black Ops 3 měla naprosto jako luxusní a co bych strašně rád viděl v Black Ops 6. Ale je mi jako dopředu jasný, že to tam nebude. Ale kdyby bylo,
tak bych byl strašně rád. A ta věc, tak jsou vlastně custom emblémy, že vy si můžete vytvořit jakýkoliv svůj prostě emblém, který chcete, z nějakých jako věcí, tak jak to fungovalo vždycky prostě, že si můžete vytvořit svůj vlastní emblém. To bych byl hrozně rád, kdyby se vrátilo. A další věc, co Black Ops 3 představila a co bych celkem rád uvítal, aby bylo v Black Ops 6, ale zase je mi jasný, že tam nebude, tak jsou paint jobs. Vy si vlastně můžete počmárat zbraň jakkoliv chcete. Můžete si to různě poupravovat, můžete si tam dát nějakou věc, různě si ji jako natahovat a dělat si svůj vlastní design. Jediný, co je jako napad, že to máte jenom na části zbraní, ne na celý. Kdyby to bylo na celý, tak by to bylo naprosto super. Bohužel tady to je jenom na části zbraní. A je jasný, že jakmile by tohleto Activision povolilo, tak v podstatě nemáte důvod si kupovat skiny. Co bych ale taky strašně rád viděl, aby Black Ops 6 bylo to, že vy vlastně budete mít zdarma kamufláže, podobně jako tady. Nebo dobře, aspoň ne zdarma, ale aspoň teda těch kupovaný kamufláže dejte na všechny zbraně a aby byly aspoň hezký jako tady, protože tady máte, OK, tak Transgression není úplně nejhezčí, ale Ice vypadá sakra dobře. Další Halcyon taky nevypadá úplně špatně, Swindle taky nevypadá špatně, Haptic, v pohodě taky Gem, taky jako hezká kamufláž. Pak tady jsou kamufláže, které byly úplně zdarma, který jsem na ní nedostal z bedny. Jako je třeba Topaz, Emerald, Sapphire a tak dále, Dragonfire, Cosmic, Underworld, Arcane Fire, Into the Void. Prostě kamufláže, které jsou fakt hezký, které jsou třeba hezčí než cokoliv dneska máme v Call of Duty Store. A jako je mi jasný, že něco takového prostě Activision neudělá, že potřebuje jako své příjmy z skinů, kamufláží a tak dále, ale já bych třeba strašně rád viděl, aby když máte nějaký skin, nějakou kamufláž na zbraně, tak abyste měli na všechny zbraně, ne na dvě, ne na tři, ale na všechny, jako tomu bylo u těch starších dílů Call of Duty. A to doufám, že zároveň bude i v Black Ops 6. Je mi jasný, že to tak ale nebude, protože Activision se těle těch příjmů za skiny prostě jen tak nezbaví. Takže to je nám jako naprosto jasný. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jaký máte názor vy na Black Ops 3, protože za mě osobně je to jedno z nejlepších dílů Call of Duty, minimálně nejlepší díl Call of Duty, co využíval jetpacky a specialisty. Co se týče obecně, tak chápu, že ne každému ty specialisty a jetpacky museli sednout, ale za mě osobně to je jeden z nejlepších dílů. Tak jo, jsme už na závěru samotného videa, já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.